Dobrý večer! Dobrý večer! Dobrý večer, Ježíš Maria, zase po prázdninách tolik lidí. Ano, dobrý večer. Já zdravím všechny babičky, dědečky, kurde, strejdy, brachy, tety, aj tchyně, jo, co nás teďka naladili. A jsem rád, že po prázdninách jedeme, co? Jedeme dál! Ano. Začíná další díl vtipu za stovku. Zase jeden divák dostane od Rudička knihu bestseller aj s podpisem. A samozřejmě jeden foreček postupí do velkého finále. No a na začátek mám pro vás jeden taký foreček, ten jsem slyšel včera, jo. Jestli to znáte, jak přijde typek do toho salona, jo. Western, víš, co je salon, no. Tak tam přijde, rozumíš, úplně narvaná hospoda a vzadu sedí taká kočka, rozumíš. Ty airbagy, jo, všecko to tam je, jo. A kurde, on neví, jak se s ní seznámit, jo. Přemýšlí a tak pak najednou vytáhne ty kolty a celou tu hospodu takové rozstřílá, rozumíš? Ani jeden živý, jo? Jenom tu babu nechá žít v rohu, jo? Přijde k ní a říká, tak co, slečno, co vy tu tak sama? Začíná vtip za stovku! Kdo zná nějaký vtip, teta zlončivý, ať ho řekne naplno. Tuž nečumaj po prázdninách jak cip, ty. O tchýni a cajtek, o sexu a autech. Sranda se tu nefláká, dojdaj na zvířátka. Ne, tak opičku to jsem měl včera. Ale prosím vás, znáte to, jak jdou dva lední medvědi po Sahaře? Jo? Jdou dva lední medvědi po Sahaře a ten jeden říká, ty krávo, to tu asi muselo hodně klouzat, co? A ten druhý říká, proč, čemu myslíš? No, že tu tak sypali. Od srdce se řeknejte, aj nohama dupejte, bo s klukama je veselé, nebojte se prde. Jatarirarirata. Díky moc. Dámy a pánové, aj po prázdninách, kurde, 4 kilo schudl, kurde, kořen neskutečný, další moderátor, osvědčená jednička, Michal Novotný! Dobrý večer, Zdare Zrudo. Zdus. Dobré, no. A dámy a pánové, aj po prázdninách, aj druhý moderátor, no. My jsme ho ještě nevyměnili, bo co? Bo to je dobrý, synek koupil nové 4 koně, Vašek Vidra! Dobrý večer. Dobrý večer. Ruda z Ostravy. Děkuju. Rudo, byl jsi někde na dovolený? No vlastně byl, no, v Ostravě. Aha. No jo. A v tom Thajsku? Jak to víš? No vím, teď jsme se potkali, jak jsi mě říkal přece, že máš tu novou thajskou přítelkyni. To už se točí, ale víš teď. No já vím. No, tak, no, jak on mi říkal, že má novou thajskou přítelkyni, že ona mu říkala, že na velikosti, tajde, počkej, že na velikosti penisu vůbec nezáleží. No. A ty si přece říkal, že si myslíš, že by ho ale stejně vůbec neměla mít. Ruda z Ostravy! To je podpasovka na začátek, kurde. To jsi se spotil, viď, až no, pod paží. No. Jsem si to úplně představil a udělal jsem špatně. No, pánové, já díky, že tady je jak Vašek, tak Ruda a samozřejmě i vy, televizní diváci, že jste si nás po prázdninách opět naladili. A samozřejmě my jsme zjistili, že většina změn vede k horšímu. A proto jsme se rozhodli, že v našem pořadu Vtip za stopku nebudeme měnit vůbec nic. Až na jednu drobnou výjimku. Protože nám posíláte vtipu opravdu kila. Tak nebudeme číst 12, nýbrž 18 vtipů. Takže v každé sérii nám přibude jak mě, tak Vaškovi jeden vtip. Tak dáme nějaký na rozjezd? No jasně. Určitě. Na chirurgii vlítne chlap v zakrvácených montérkách a řve, rychle dělejte, rychle něco, utrhlo mi to v obě ruce. Sestřička od stolu jen takhle koukne, říká, to nemůžete slušně zaklepat, když jdete do ordinace. Jak říká manželka manželovi,
Ty Pepo, prosím tě, to by není blbý, že si jdeš do hospody pro třetí lahev vodky takhle za dopoledne. No vůbec, já jim říkám, že je pro tebe. No nic, tak to bylo úvodem. A já si myslím, že je na čase, aby jsme přivítali prvního hosta v nové sezóně a tím je Rudo. Dámy a pánové, přivítejte legendu české písničky, konferenciér, moderátor, fajný bavič, ročník 39, Karel Štědrým! Ahoj, Rudo. Vzduch, nevadí to s tím ročníkem jako? Ne, nevadí. Já se chtěl jako složit poklonu, že aj v těch vašich rokách jako furt se ještě držíte. Jo, a já jsem 37 ročník. No tak ty jsi vlastně ještě starší, než jsem myslel. Karel Štědrý! Vítej, Karle. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Ahoj, Karle. Ahoj. Ahoj. Tak to byl trapas hnedka na začátek. No, to nebyl trapas, to byl for. To byl for. To byl for, už si pak dáme stopku. Nic, Karle, ty jsi prvním hostem v nový sezóně. Tak a my jsme za to moc rádi. No, výborně, ale myslím si, že bychom se na to měli napít. Ať nám ta sezona pěkně odsejpá. Ty máš na lito rovnou, můžu. Takže, pánové. Já jsem se chtěl zeptat, jako, a v nové sezóně furt nebudu jako chlastat, nebo co? Až v další sezóně. Ano. Takže, pánové, tak. Na zdraví a na úspěch tělo zastupku v další sezóně. Na zdraví. Vítej. Rudo. Na zdraví, kdyby tam něco zbylo, nechte mi, jo? Jo. Děkuju. Tak samozřejmě, Karle, ty pravidla naší soutěže znáš. Budeš vybírat, my s Václavem čteme série vtipů po šesti a ty z každý tý šestice vybereš jeden vtip, který postoupí jakoby do takového semifinále a na konci pořadu vybereš jeden vtip, který vyhraje 1000 korun a postoupí stejně jako v minulé sezóně do velkého finále o 100 000 korun. Tak samozřejmě, my jsme si tě pozvali, Karle, nejenom jako skvělýho baviče, zpěváka a arbitra vtipů od diváků, ale i proto, aby si zadal Rudovi 3 slova, na jejich základě on do konce pořadu složí písničku. No a my dodáme ty další 2 slova, on bude mít 5 slov, protože se třema by to měl moc lehký. Tak podívej se, končí léto, tak by tam mohlo být léto. Pak v létě hodně kvákají žáby, tak žába. Dobře. Crazy a pak jsem frog. Si vzpomněl, na Helenku Vondráčkou. Chytila jsem na pasece motýlka. Motýlek. Takže motýlka. Dobře, motýlek. Léto, žába, motýlek. Vašíku? Tak léto je zelený, tak zelená. Zase o chlastu. Teď mě ti poslucha, diváci mě zabijou. Já nemyslel zelenou, jako si myslel ty. Já myslel zelenou trávu. Aha. Ale to je vidíš, jedno, jak je jako ta čeština krásná? Naložit si s tou mojí zelenou si můžeš naložit, jak chceš, jo, Rudo. Dobře, zelená. A já dávám slovo imunita. Můžeš se do toho pustit. Jdu na to. Karle, tak ty jsi prvním hostem v nový sezóně. Byl jsi třeba někdy první v nějaký anketě? No, já jsem nebyl. Nebyl jsem mi. Občas diskutujeme takhle s Karlem Gottem a on říká, no člověče, já jsem jeden rok byl nějaký asi 150. ve Zlatým Slavíku a pak druhý rok jsem dostal hezkou písničku a v Turánu jsem měl Zlatýho Slavíka. Já povídám, když ty jsi byl 150. ve Zlatým Slavíku, tak já jsem byl 7., protože jsme s Valdou zpívali Malej stán, tak to mě vyhodilo do první desítky. No a když ty jsi byl první, no tak to já už jsem byl asi v druhý stovce. Takže byl jsem v první desítce. Karle, na těch anketách tolik nezáleží. No, záleží na tom, kdo tě poslouchá, jestli tě poslouchá rád. To víš, že jo, no. Ten Malej stan, to jde furt. No, já doufám, že ti u nás ve studiu na nohy netáhne. A my se pojďme poprvé podívat na ulici. Je tady letní speciál. Zdravím kluky ve studiu, Nazar Partičko. Vedle mě stojí DJ, moderátor, performátor, herec, zpěvák Lucky Lukaso. Co budu dneska dělat já konkrétně? Budeme vyspovídávat lidi, budeme jim dávat peníze za to, když nám řeknou vtip.
tak přijde slepec na pláž a začne nám nafukovat takovou tu nahou panu. A přijde za ním pláščík a říká, co to tady nafukujete, no smíte na veřejném prostranství tady nafukovat nahou panu. A slepec říká, ježišmarja, to je nahá pana. Sakra, tak to jsem celou zimu šel kajak. Sašo, ahoj. Ahoj, čau. Ty prý umíš nějaký vtip? No tak vtipu znám spousta, jo. Tak jako to nejnovější jsou jim, víš, co odpoví blondina, když ji někdo volá na mobil? Co? Jak to víš, že jsem tady? Jdu si pro vtip za stovku do vody. Pojeď! Sem! Kam jedeš? Takže pán ke kadeřníkovi má na hlavě 3 vlasy a říká, pane kadeřníku, mohli byste mi udělat copánek z těch 3 vlasů? A kadeřník, jasně udělám, tak plete copánek na jednu šku. Ježíš, pane, já se vám omlouvám, já jsem vám jeden vlas vytrhnul. A on ten pán říká, to nevadí, tak mi to udělejte z těch 2. Tak kadeřník se plete z těch 2 vlasů, plete a na jednu šku. A další vlas jakoby, že ho vytrh a ten pán říká, Ježíš Maria, no co jste mi udělal, to je dobrý, nechte mi to, já to budu nosit rozpuštěný. Je takhle pán a přijde k paní a říká, slečno, máte hrozně krásný prsa. A on říká, cože, chceš jednu do huby? No a tu druhou bych hladil. Takže babička s dědečkou 70 lety se vzpomněly na mládě. A říká babiček, dědeček jako babičce. Tak babičku, uděláme takto, že půjdeš do Koděnova Slováku v 9 hodin večer, že se tam sejdeme, uděláme si schůzku. No, babička říká, no jo, dětku, tak se vzpomeneme na mládě, tohle z toho. Tak dědek přišel v 9 večer na Václavák, čeká tam půl hodiny, hodinu, 2 hodiny na babičku čeká. Tak pak jí volá, říká, babičko, no kde jseš? Ježišmarja, kde jsme se domluvili? Ježiš, dědečko, mě rodiče nepustili. Karle, ty jsi hudebník. Já jsem našel hnedka první divácký vtip, je hudebnický. Takže jdeme na ty divácký fóry. Takže první. Umře skvělý rokový bubeník a ocitne se u nebeské brány. Ta se otevře a v ní je svatý Petr a povídá, podívej, než tě pustím dál, musím se tě na něco zeptat. Bral jsi drogy? A muzikant říká, no tak jsem tam něco, jo, občas nějaká tráva, že jo, to víš mi rokeři, to je to. A co ženy? Střídal jsi je? A tak občas, tak to je jasně, že po koncertě na hotelu, že jo, to tak nějak s těma faninkama šlo samo. No a co alkohol? Tak u Big Beatu to bez klastu prostě nejde. A svatý Petr říká, tak to je mi líto. Ale do nebe nemůžeš, patříš do pekla. Muzikant se zděsí, ale co mu zbývá, že jo, tak zabuší na pekelnou bránu, otevře mu Belzebub a povídá, čeče chlape, kde seš, když už tady na tebe dávno všichni čekáme, hele, běž touhletou chodbou dozadu kolem pódia do zkušebny, jo. Muzikant, že čumí, kouká na to, no a jde, odevře dveře, zkušebně jezírá. V jednom rohu stojí Jimi Hendrix, vedle něj George Harrison, že jo, John Lennon. A za nima je opuštěná bicí souprava. Hendrix se tady na toho bubeníka podívá a říká, no to je dost, kde se zflákal, už tady na tebe všichni čekáme. Zasedni za škopky a dáme nějakou pořádnou vypalovačku, že jo. Tak bubeník úplně hotový na to zírá, říká si, proč já jsem vůbec les do nebe? Tady v pekle, to je přesně ono. Tak takhle to má vypadat, že jo, to je život, nechápu, proč tomu říkají peklo, že jo. Zasedne za bicí a Hendrix povídá, tak pánové, jeden, raz, dva, tři, čtyři. U stánku na levnou krásu. On byl dlouhý, tak já to zkrátím. Paní učitelka říká dětem ve škole, tak děti, dnes si probereme první pusu. Pepíček ze zadní lavice se zvedne a říká, paní žilka, my co už jsme souložili, můžeme si jít zakouřit. Takže v pořadí třetí vtip. Přijde chlápek do pohřebního ústavu a říká, dobrý den, mě umřela tchyně. Pracovník na to chápu. Máme tady překrásnou bukovou rakev. Je to polstrování a cena je 38 tisíc. Počkejte, vy jste mi asi nerozuměl. Mě umřela tchyně. Jistě. No, dobře. No tak pak tady máme slušnou smrkovou za 16 tisíc. Chlapek se na něj jenom podívá, ten muž nabízí obyčejnou rakev za 5 tisíc. Vy jste mi prosím vás vůbec nerozuměl. Mě umřela tchyně. A chlap říká, no, tak to je jedině, že bych vám do ní nastřelil madla.
ministr, byl politický jeden takovej. Doufám, že se za ně nezavírá už. Pan ministr financí Kalousek s panem premiérem Nečasem jedou v limuzíně po inspekci po Česku, přijedou do školy, střechou zatejká, omítka opadaná, všude zima. A ředitel žádá 500 000 na opravu. Pan Kalousek mu vysvětlí, že je krize a že se musí šetřit, že nic nedostanou. Druhou návštěvu je věznice, střecha je perfektní, nové omítky, všude teplo, na každém pokoji televize, vyhřívaný bazén, golfové hřiště, volejbal, spousta zájmových kroužků. Se ptají ředitele, jestli něco nepotřebuje. A ten říká, ne, celkem nic, že mají všechno. Pan ministr financí Kalousek mu říká, ale já vám přesto pro jistotu, aby kdyby tady něco se stalo, já vám dám 5 000 000. Můžete si vylepšit třeba společenskou místnost. Sednou do limuzíny a premiér se ptá pana Kalouska, prosím tě, to mi vysvětli. Tam ta škola potřebovala zjevně peníze a nic jim nedal a tady vlastně ve vězení ani nic nechtěli. Všechno mají a dal si jim 5 mega. Pan ministr financí se usměje a říká, my dva už do školy chodit nebudeme. Majitel jedné firmy převeze řediteli místo sekretářky robotku a vysvětluje, když dáte ruku na levý rameno, jo, začne vařit kávu, na pravý rameno začne telefonovat, na levý prso bude psát na stroj, no a na pravý sedne vám na klín. Odejde a slyší křik, utíká na zpátek a říká, Ježíš, já jsem vám ještě zapomněl říct, tam dole tam má ořezávátko. Barack Obama jde po Washingtonu a vidí bezdomovce, jak si maže hovno na chleba. Tak přijde k němu a povídá, tady máš 100 dolarů, jdi si koupit něco k jídlu. Zase na tom nejsme tak špatně. To samé v Rusku. Putin vidí bezdomovce, taky si to tam maže. Říká mu, tady máš stravenky na celý měsíc. My jsme na tom celkem dobře. V Čechách jde po ulici pan Kalousek, vidí, jak si bezdomovec maže hovno na chleba, rozhořčeně povídá, cože, takovou vrstvu? Jsme začali po prázdninách silným kafem. Silná káva. No nicméně, na tobě, Karle, je teď vybrat z té šestice jeden, který postoupí do toho semifinále. Takže zrekapitulujeme, to byl ten muzikant, učitelka, my, co už jsme souložili, můžeme jít kouřit. Pak pohřební ústav, nastřelím vám do ní madla. Kalousek s tím kriminálem. Majitel ořezávátko a ten poslední teď s tím exkrementem. Já bych skoro vzal ten muzikantský. Ten muzikantský, no, jo. No dobře, takže vybral si vtip, ano, tak já ho dávám tady stranou. V jedné rodině umřela tchýně a kamarádi se ptají toho hocha, říkají, prosím tě, a ona měla takový přání, abyste ji rozptýlili na zahradě, udělali jste to? On povedal, to víš, akorát, obrátí se vítr a mám ji zase v kuchyni. Znáš to tohle, víš, kolik má mít tchyně zubů? Ne. No dva, jeden na otvírání piva, druhý, aby pořád bolel. No. A jak jde chlap po ulici a koukne nahoru a tam ženská visí z balkónu a chlapí šlape po těch rukách, co se s nima drží. A on říká, čeče, co to děláte, vždyť ta ženská může spadnout. A to je tchýně, a že se svině drží, co? Tohle to jenom dokazuje, že tchýně a uzený nejlepší jsou studený. A vůbec, Karle, ty máš jaký fóry nejradši? Že ty jsi proslulej vypravěč vtipů, že jo? Já mám nejradši židovský. No. A tam jsou takový dva základní klasický, jak sedí pan Teitelbaum s panem Greenem v Central Parku v New Yorku a tomu Greenovi se vykadí holub takhle na rameno a on se otočí na toho Teitelbaum a povídá. A viděj to a křesťanům zpívaj. A
pak je takovej, jak je napsáno nápis na synagoze, vstoupiti do synagogy s nepokrytou hlavou je totéž jako zneužít manželku bližního svého. A někdo pod to připsal, zkusil jsem obě, nedá se to srovnat. Já jsem slyšel jeden novej, židovský, možná se ti bude líbit, jestli ho neznáš, jak se potká Kon s Roubíčkem a Roubíček a Kon, tak prej se jim narodilo dítě. Říká, no, no, jak se jmenuje? Icik. Icik. A kolik váží? 4,5 kg, no to je kluk jak buk. No, rozejdou se za 14 dní, se potkají. Říká, tak co Icik? Kolik váží? 4 kg. 4. Že Sára ztratila mlíko, nebo co se o něj tak špatně staráte, nebo co? Proč váží 4 kg? Ne, my jsme dělali v obřízku. No. Tak já myslím, že je na čase podívat se po druhý dneska večer na ulici. Jdi na ulici. Hele, je takhle, prostě se sejde Černoch, sejde se Mexikánec. A kdože ještě se sejde, Honzo? Já si nějaký světlej. Jo, sejde se světlej. Jo, Běloch. A ten jeden říká, prostě mají džina, najdou láhev. A puf, jo, džina, já vám splním všem jedno přání. A ten Mexikánec říká, já chci, aby všichni Mexikánci v Americe byli v Mexiku a byli šťastní. Tak puf, džin, všichni jsou šťastní v Mexiku. To samý řekne ten Černoch, chci, aby všichni černí byli zpátky v Africe a aby byli šťastní. Puf, všichni jsou šťastní. Přijde k tomu, ano, přesně tak, puf. Přijde k tomu Bělochovi a říká, co bys si přál ty? Jako ty říkáš, že teda všichni černí a všichni Mexikánci jsou u sebe doma? Jo, tak si dám jednu pozornost. Ne. Vypadá to, že v tomhle vedru nikdo neví žádný vtip. Víš, Lukasi, jak se řekne velkýmu luxusnímu autu pro homosexuály? Velkýmu luxusnímu autu pro homosexuály? Jo. Nevím. Libuzína. Je libuzína. Manželský pár si chce zpestřit sexuální život, tak manželka jde do sex shopu a říká jako tomu prodavači, že by si chtěli zpestřit sexuální život. A co jí poradí? A ono tak jako nějaký obleček by to chtělo. Ano, a máte nějaký? No ne, zrovna žádný. Nebo masku? No zrovna žádný nemáme, ale máme tady plynovou masku. To by mohlo zabrat. No tak jo, tak mi dejte tu plynovou masku. Přijde domů, nandá plynovou masku, manžel večer přijde, ona furt chodí kolem něj. Co je? A ona, ty jsi s ničeho nevšim. A on se na ní tak podívá. Jo, ty jsi vytrhla obočí. Proč blondýny nemůžou používat vibrátor? Proč? Protože by si vymlátili všechny zuby. No, to je dobrý, no. Vypadá, že kdybys něco chtěl říct. Ne, já jsem... Dobře, hele, tak Karle, začíná... Lapal po dechu. No tak, začíná nám školní rok. Máš ty nějakou oblíbenou historku ještě ze školních let, nebo vůbec, který jsi měl nejradši předmět? Já ještě se ti zeptám, byl jsi zlobivý nebo hodný dítě? Já myslím, že se zeptáš, jestli vůbec chodil do školy. Já jsem byl dost zlobivý dítě teda, ale měl jsem nevýhodu, že ve stejné škole učila moje maminka a já jsem to vždycky odnes za všechny kamarády, protože ty kantoři mě vzali za ucho, odvedli mě k mamince na chodbu, zaklepali. Paní kolegyně, pojďte sem. Máma, jak mě tam viděla, vrazila mi facku. Povídá, už zas, to by ti mělo stačit. No, no a jiný nebyli. Já jsem měl taky takhle vlastně znevýhodňovaný ve škole, protože mě už celá jedna učitelka, což mi to bylo na matiku, ta si už preventivně brala žákovskou knížku. Na začátku hodiny Novotný jsem, tak jsem vždycky musela žákovskou a po každý mi napsala něco. A stala se taková paradoxní věc. My jsme měli geometrii a ona vzala takovýto velký učitelský kružítko.
zabodla ho do té tabule a ta tabule praskla. Samozřejmě celá třída se smála a kdo myslí, že dostal jedinou poznámku, že jo? Já to cítím jako velkou křivdu, jo. Je drzý, no, tak to... nevymyslíš. Nic, tak pojďme na další kolo diváckých vtipů. Muž se dívá doma na televizi a najednou začne křičet. Nechoď tam, nechoď do toho kostela, ty nechoď tam. Manželka se ozve z kuchyně. Miláčku, neboj se, koukáš zase na nějaký horor, viď? Muž na to, ale ne, na video z naší svatby. Cestovatel přijede do africké vesnice, vidí šamana, jak zuřivě mlátí do tamtamu, tak se ho ptá, prosím vás, proč tak bubnujete? Nemáme vodu, odsekne šaman. Cestovatel na něj kouká, najednou se mu s pochopením rozzáří tvář, říká, aha, vy voláte boha deště? A ne, instalatéra. Motorkář si to frčí po dálnici, najednou prázdno, do helmy mu vrazí vrabčák. Omráčený ptáček padne k zemi, chlápek zastaví, vezme ho do dlaní a řekne si, chudák malej, co s ním teď bude, že jo? No tak nakonec se rozhodne, že ho vezme sebou a vykuríruje. Doma ho dá do klícky, přinese mu misku s vodou, kousek chleba a jde si lehnout. Ráno se vrabčák probudí, protáhne pochroumaněma křídlama, rozhlédne se kolem sebe a vyjekne. Mříž, voda, chleba. No a já tu chlapa zabil. Zvířátka svolají poradu a lev jako král zvířat se ujme slova. Tak zvířátka, zítra pojedeme na výlet. Žába na to. Je, zítra pojedeme na výlet. Vezmete si malý batůžek s trochou jídla a pití. Takže si vezmete každý malý batůžek a jídlo a pití. Žábo. Cíl výpravy si upřesníme tady zítra ráno. A cíl výpravy si upřesníme tady zítra ráno. A ta zelená ukecaná mrcha zůstane doma sedět na zadku. Je, chudák krokodýl, on se na ten výlet tak těšil. Stojí prostitutka u silnice, zastaví u ní auto, z okna se vykloní řidič a ptá se, co uděláš za 2000? Prostitutka říká, všechno, všechno. Tak se nejdeme betonovat. Blondýna jde v noci parkem a najednou vyskočí z houští hromotluk, povalí a začne z ní strhávat kalhotky. Blondýna se rozesměje, směje se a směje, chlap se na ní zuřivě oboří. Čemu se směješ? No promiňte, jenom, že ty kalhotky vám budou malý. Tak Karle, který vtip z této šestice se ti líbil nejvíc? Řek, ten král zvířat, jak dělal. Ten je hezký, mně se taky líbí. S žabkou. Dobře, tak já ho tady Karlovi odložím. Počkej, já ho odložím Karlovi, jo? Karle, můžu se tě zeptat, na který životní období vzpomínáš nejradši? Že ty jsi, že ho moderoval v televizi, jezdil jsi se spoustou hvězd po celé republice a i možná mimo ní. A ještě se ptám, kdo z tvých kolegů ti nejvíc chybí? Na koho vzpomínáš tak jako nejraději? Abych pravdu řekl, tak čím dál tím víc, jak si trošku tíhnu k tomu Valdovi. Protože s tím Valdou vždycky nás spojovalo prostě nějaké přátelství tím, že jsme zpívali spolu písničky, chodili jsme spolu na vystoupení a tak. Tak ten mi dost chybí, ale musím říct, že v tomhletom věku, že pomalu ztrácím různé kolegy a já to mám od kartářky, která mi řekla, že tady budu do 90, tak já jsem na to připravil moji ženu a Pavlína Filipovská, s kterou mě jaksi spojuje takové, já vždycky tomu říkám jevištní manželství, protože my spolupracujeme spolu 51 let, tak vždycky říkám, hele, to nás dají potom na ty vozejčky, takhle nás pustí z kopce a děj se vůle boží. A třeba máš nějakou historku, která by stála za zmínku, která pobaví? No, tak my jsme dělali... Teď můžu, v minulém čase to můžu říct.
že jsme dělali takovou vzpomínkovou akci v divadle Ta fantastika, kde jsme zpívali písničky, samozřejmě Malej stan jsme zpívali a to všechno odnes čas. Já mám jednu moc hezkou historku, teď jsem si na ní vzpomněl, že když jsem byl po vysoké škole, jsem musel jít na půl roku na vojnu a byl jsem v Žilině u železničního vojska a vždycky v sobotu, v neděli jsme hráli Zuzana je sama doma a tam ten velitel, náčelník, ten mě pouštěl, takže já jsem v pátek sednul do vlaku, ráno jsem byl v Praze, odehrál jsem dvě představení v sobotu, dvě představení v neděli, pak jsem zase sednul do vlaku a jel jsem do Žilina. Jednou se rozhodl, že prostě mě nepustí. A tak já jsem volal do divadla, oni volali na ministerstvo kultury, ty volali na velitelství železničního vojska. Pak to dostal příkazem ten náčelník a pustil mě v sobotu asi v jednu hodinu a já jsem měl od pěti představení. A teď já volám do divadla a říkám, prosím vás, co mám dělat? To já nemůžu stihnout. Oni říkají, je tam v Žilině, je sportovní letiště, je tam jeden aerotaxi, tak si ho vezmi a přileď. Tak jsem si vzal toho taxíka a letěli jsme a nad Českomoravskou Vysočinou byla bouřka a najednou to bouchlo a otevřelo se jedno kolo od podvozku. Jo. Teď já jsem, už jsem se viděl, jak přistáváme na to jedno křídlo, teď jak to začíná hořet a tak. A on říkal, ne, buďte klidné, to já mám takový vrátek, takhle to vytočím a ono se otevře to kolo. Tak to jsem si říkal, tak to chci vidět. A přistáli jsme v Ruzyni, opravdu tou kličkou vytočil to kolo. Já jsem si tam vzal taxíka, už ten pilot volal do semaforu, že je všecko jako v pořádku, že jsme přistáli. No a oni zdrželi asi o čtvrt hodiny to představení. A teď já jsem běžel takovou dlouhou chodbou, tam stál inspicient, vrazil mi na krk kytaru. Já jsem vešel, běhnul na to jeviště. To všechno vodné z čas a jelo to a já měl málem slzy ve očích. Tam taky vlastně takhle transportovali Mariana Laburu, to byly nějaký šílený průtrže sněhový, bratislavský letiště zavřený, tohleto, tak letěl z Popradu a taky začalo se ve 7:45, ale koukám, že to je stále populární, lítat na představení ze Slovenska. Já jsem takhle ze Slovenska vlastně jednou prošvih představení úplně. Protože jsem tam točil a měl jsem letadlo zabukovaný, všechno. Přijel jsem, odvezli mě na letiště, no a letadlo pořád neletělo, tak furt to odkládali. No a prostě, že porucha, že to letadlo neodletí a že poletíme ráno. Tak já jsem začal konat, jak je mým zvykem, tak jsem tam hledal nějaký jiný, ale říkal, nějaký jiný letadlo potřebuju. No tady ještě ministerstva vnitra, tady letí nějaký poštovní speciál. Jsem říkal, no tak do něj. No nevzali mě do něj, čiče, Takže nejsi žádný balík. A tenkrát jsme vlastně, to bylo někdy v nějakým 88. Tak se musel zrušit představení v Praze. Bylo to drahé? No, produkce to zaplatila. Hele, ale já si pamatuju na jednu historku s Jiříčkem Sovákem, který říkal, když byla měnová reforma, tak povídal, že se bude něco dít s penězma a tak, a že měl den jeden, kdy si říkal, já mám takový krásný volno, to je, ani nevím, jak jsem k tomu přišel, a pak on prošvihnul představení v Národním divadle a říkal, no já jsem slyšel, že bude něco s penězma, ale že to bude s mýma, to jsem nevěřil. Pro vaši představu, zhruba jako jedno zrušené představení, kdybyste ho měli platit, tak to vyjde na nějakých 180 tisíc korun. No podle toho, v jakém divadle zase. U nás v divadle, v tom Národním, to může být klidně i 200. No ale tehdy to bylo levnější. No, tak to je jasně, že to bylo levnější, ale i tak to je dneska pálka. No ale zase buř stál 50 halířů. No, já si myslím, že se půjdeme po třetí podívat na ulici.
Prosím tě, máš nějaký vtip za stovku? Mám tady jeden vtípek za stovku, ale je trošku drsnější, tak doufám, že neurazí. Takže prostě maminka s tatínkem, že jo, v ložnici se to tam rozdává a najednou se ve dveřích objeví Pepíček. A tatínek, která jako říká: Pepíčku, prosím tě, co tady děláš? Už je 10 hodin, už jsem měl hodinku spát prostě, tak ho odvedou do pokojíčku. Jedou dál, jo, jdou na to, jo, a potom už platí někde do koupelny, že jo, a najednou z pokoje babičky prostě nějaký zvuky divný, jo. Tak se tam jde podívat a tam Pepíček klátí babičku, jo. On říká: pro boha, Pepíčku, co to tady děláš? A Pepíček říká: abys věděl, jaký to je, když ti někdo píchá mámu. Kamelot prodává noviny a křičí: 30 obětí velkého podvodu, 30 obětí velkého podvodu. Přijde pán, koupí si ty noviny a listuje, prej. Prosím vás, tady jako po žádném podvodu nic nečtu. 31 obětí velkého podvodu. Kdo dopadne na zem dřív, jestli blondýna nebo bruneta? Kdo? No, přece bruneta, protože blbost nadnáší, že? Povídej vtip. A dneska budu mazat. To už je za 5 kilo tohle. Jo, to je ono. Milá televize, i když to nebyl vtip, ale bylo to vyloženě vtipný, slečna získává 100 korun v případě toho, že si je sama vezme ze svých zad. Počkej, musíš si je vzít sama. Těch 100 korun. Nepomáhat. To je nechutný. Baví se dva psychotronici v hospodě, co umí každý, tak ten říká: hele, tak koukej, já dokážu to, že ta baba, co tam sedí u toho baru, tak já, když budu chtít, tak ona vstane, udělá striptease. Tak on říká: tak ukáž, tak on se teď snaží, baba vyskočí, udělá striptease. Jo, dobrý. A co ty? No, víš, já mám tu sílu větší, potřebuji jít ven. Tak jdu ven, on kouká: hele, tam v tom 12. patře, vidíš, jak se tam svítí to okno? No, vidím. Tak co? Tak on říká: ten člověk, co tam bydlí, tak vyhodí svoji televizi z okna. Tak on se snaží, dává tam tu sílu, nic. On říká: ne, dobrý, tak já ti věřím, že to umíš. Ne, já to musím ti to ukázat. Zase se snaží se, nic. On říká už nervózní: hele, pojď, v pohodě. Ne, já ti to ukážu, že to umím. Tak se snaží, teď se rozevře to okno. Nemám televizi. Ale můžu, jo? Prosím. Já bych chtěl říct jednu věc, že je stejně zajímavý. My jsme dělali spoustu pořadů s Oldou Hlaváčkem a s Ivanem Krajíčkem, Vtipnější vyhrává. A pak jsme po revoluci dělali fóry o Zlatou mříž a tam se říkali nejrůznější fóry, ale to už se za ně nezavíralo. Já si pamatuju, jak Jarda Štercl kdysi říkal jeden fór, jak říkal: vážení přátelé, jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi Neckama a SNB, žádnej, obojí zatýkají. A taky vykládal jeden fór. A to si neřekl, že za to potom půl roku nesměl na obrazovku. No, půl roku měl dištanc, ale taky vykládal jeden fór, jak se dva kamarádi bavějí a ten jeden tomu druhému říká: hele, člověče, nechceš jít na recepci nahrát? To je skvělý, já mám lístky, jeden stojí 100, pán, lístky na recepci. On říkal: no jo, ale tam je tombola. A on povídá: a co je v té tombole? No tak v té tombole třeba třetí cena je trabant. Pohrgot, ale to je dobrý. A co druhá cena? No, druhá cena, to je rozhovor se soudruhem Husákem. A on povídá: no tak toho bych nejradši nakop do zadku. A on a to je první cena. Tak to je taky o Zlatou mříži. A ještě židovský taky jeden. Krásný. Jak Schnorer, to je žebrák židovský, že přijde k takovému sídlu, zaklepe, otevře pán, říká: velkomožný pane, nemají něco, nějaký zbytky od jídla? A on povídá: poslechnou, a jedli by nudle od včerejška? Ano, tak přijdou zítra.
A jak jede kon v tom Rolls Royce a najednou vidí ve škarpě u cesty roubíček a žere tam pampelišky. A mu zastaví a roubíček, co to tady vidím? Oni nemají na jídlo, že tady musí žrát pampelišky v příkopě. No, pojď, jdou sem, sednou si ke mně do auta, jedem ke mně, já mám obrovskou vilu, tam mám obrovitánskou zahradu a to je plná pampelišek. A ještě ve vězení je pan Stein s panem Kohnem a ten Kohn přechází ode zdi ke zdi a tak a ten Stein mu povídá, poslechnou, pane Kohn, jestli si myslej, že když choděj, že neseděj, to jsou na velkým omylu. No, tak podíváme se na tu poslední šestici. Jo. Tak jdeme na to. Do soutěžních. Ano, do soutěžních, tak. Zaměstnavatel uspořádává pro zaměstnance školení, protože chce, aby jeho podřízení byli zainteresováni do práce. Pozve tedy psychologa a ten se ptá prvního zaměstnance, co myslíte, že je největším problémem v naší společnosti? Nevědomost nebo nezájem? Zaměstnanec na to, nevím, ani mě to nezajímá. Teď tady máme sérii takových feministických. No, aby no. To nebylo jednostranně zaměřený. Viď? Tak jo, tak takový krátkej. Proč byl stvořen první muž? Vždycky se začíná od nuly. A proč Bůh stvořil muže? Protože vibrátor trávu neposeká. Wow. Co mají společného muži a dveře? Když jsou namazaný, tak si nevrznou. Jak vybereš z 12 mužů jednoho pitomce? Namátkou. K tomu já bych dodal jenom, víte, jak se u ženy měří inteligenční koeficient? Myslíš, jako IQ? Od základu 200 se odečte počet dílů Dallasu, který viděla. Ale ten byl mimo soutěž, jo? Ale já bych mimo soutěž bych řekl ještě jeden o ženách, jo? Ano. Dobře. Jak stojí 10 žen před nebeskou branou a svatý Petr povídá, vy, který jste byli za svýho života mužům nevěrný, tak se otočte a běžte do pekla. 9 se jich otočí a odchází a svatý Petr povídá, a tu hluchou si vezměte taky. Tak se vracíme k těm soutěžním. Jaké jsou důvody, proč muži v noci vstávají z postele? 5% mužů se musí napít. 15% mužů musí na záchod, 80% musí domů. Takže to byla, Karle, poslední šestice, takže tam byl ten psycholog s tím zaměstnancem, nevím, ani mě to nezajímá, a pak série tady těch feministických. Takže proč byl stvořen první muž, začíná od nuly, vibrátor trávu neposeká, když jsou namazaný, tak si nevrznou, tady, že vybereš 12 mužů jednou pitomce namátkou a teď tady ty procentuální výčty. Tak který se ti líbil nejvíc? A nejvíc zabíral tady ten vibrátor. Ten vibrátor? Jo. Dobře. Dávám ti ho stranou. Tak, Karle, my máme 3 semifinalisty. Prosím pěkně, tam máš ten jeden od Vaška. A mezi tím, než Ruda, samozřejmě, jsi už hotový, Rudo? Mám to, synku. Ano, mám. Než Ruda zaspívá tu písničku, tak je na tobě, aby si rozhodnul, který vtip jako první v nové sezóně postoupí do velkého finále o 100 000 a samozřejmě i dnes vyhraje 1000 korun. Tak, Rudo, play. Tak bylo to hodně těžké, já pro jistotu rychle zapakuju slovíčka. Léto, žáby, motýlek, zelená a imunita. Já jsem to nazval léto v řiti. Ale teď nevím... Aha, to se asi nesmí říkat v televizi, že?
Říct můžeš, prdel nesmíš říkat. No prostě Leto v háji, jo, jako že prostě, jo, no, tak já jdu na to asi, že, no. Tak třeba mě nevyhodí, no. Jo, má to aj refren, synci. No, tak nic. Dnes ve zprávách o počasí přesvědčit nás zkoušeli, že se podzim zase hlásí, ale to je v prd... Co? Ale to je v prd... koudeli. Ve studiu v nadnapání pouští jižní větry. Valím hned po vysílání přikupit tři svetry. Přeražený jsem zralých plodů, hřiby nepočítám. Vzpomínám na slanou vodu, odpočinek vítám. Škoda každé hezké baby, která padne vedle. Radši místo mladé žaby máme vepřo knedlí zedle. Vepřo zelí knedle. Rudo, zedle jsem nikdy nejet. Něco jsem přes leto chytil, nebyl to motýlek na kvitku. Už aby jsem to zas pustil, o pár už mám aj na litku. Co si k mě po letě svědí, s podzimem přijde snad uleva. Doktoři rady si vědí, viruju monogram do dřeva. V bazénu už voda chladne, vidím, jak zima je. Doufám, že mi neupadne, až mi za chvilku roztaje. Ještě zrobím ze tři tempa, kůža mi zčervená. Kamož vedle pivo chlempa, na mě zbyla zelená. Zahřej mě ty slunko fajné, na poslední z vody krok. Osekej mě rovno dlatem, dřív nežli mě skolí šok. Otužím se, synku milý, imunitu posílím. Za rok v letě plný síly, s babami se nezmilím. Něco jsem přes leto chytil, nebyl to motýlek na kvitku. Už aby jsem to zas pustil, o pár už mám aj na litku. Co si k mě po letě svědí, s podzimem přijde snad uleva. Doktoři rady si vědí, včil končím, bo přišla mi návštěva. Díky moc. No. No, zadání nám Ruda splnil, 500 tam skutečně bylo. A Karle, ty nám tedy prozraď, který že vtip postoupí v nové sezóně jako první do finále o 100 000 korun. No, od Václava o zvířátkách. Tak my tě poprosíme, žába. Karle, aby zlo... Já bych ještě poprosil Rudu, ať odmění taky ten nějaký for, který se líbil jemu. Dobře, tak já bych dal tu tchyni, tu úplně se na to zapomněl. Ty madla? Madla, nastřelit madla a tchyně, vyhrává madla. Knížku od Rudy, bestseller, posílám osobně aj s podpisem a 20 polipkama. Aha, knížku vyhraje paní Ostrava Poruba. Paní Dagmar Vymlátilová, Pavlousková, 4433, Ostrava Poruba. No, zdá se, že tam u vás se takhle pohřbívá normálně. Normálně. No. Prosím, Karle, prosíme tě, aby si ten vítězný vtip přečetl do kamery. Tak. Karel Štědry, žába. Zvířátka svolají poradu a lev jako král se ujme slova. Tak zvířátka, zítra pojedeme na výlet. A žába na to, je, zítra pojedeme na výlet. Ticho, žábo, teď mluvím já, okřiknej lev. A pokračuje, vemte si jen malý baťůžek s trochou jídla a pití. Žába, tak si vemte malý baťůžek s trochou jídla a pití. Žábo, drž zobák, okřiknej zase lev. A pokračuje, cíl výpravy si upřesníme tedy zítra ráno, žába. Cíl výpravy si upřesníme tedy zítra ráno.
lev. A ta zelená mrcha zůstane doma sedět na zadku. Žába, chudák krokodýl, on se na ten výlet tak těšil. Takže tip nám poslal Antonín Mivlát. Je tady mailovka antonin.mivlat@centrum.cz. Pan Antonín je z Vracova, takže panu Antonínovi gratulujeme. Posíláme 1000 korun a jako první postupuje v nové sezóně v pořadu Vtip za stovku do velkého finále o 100 000 korun. Já děkuju Karlovi. Děkuju Vašimovi. No a těšíme se zase za týden. Naschledanou. Děkujeme vám tady v studiu. Za týden. Naschledanou.